Čau čau, já jsem Matis a mám tady pro vás další let's play ze hry World of Tanks, u kterého vás vítám. A dnešní díl, jak jste pravděpodobně z názvu poznali, věnujeme celé jedinému tanku a tím bude Škoda T24, což je tank, který jsem čerstvě vyexpil. Hrál jsem s ním tuším zatím jednu nebo dvě bitvy, teď nevím, každopádně máme ho úplně v základu. Dával jsem na něj posádku z toho STčka, každopádně neměla ještě žádný velký procent, takže když jsem ji přeškolil, tak se to stejně padlo na 50, takže je to úplně jedno. A my začínáme teda na Himmelsdorfu, kde proti nám stojí převážně pátý týry, jsou tam jenom 4-4, takže ten matchmaking je opravdu pěkně vyrovnaný, protože opravdu 90% toho týmu jsou tady pětky. Tak a my jedeme nahoru na kopec, my jedeme nahoru na kopeček a uvidíme, jak se náš pátý týr s těma nepřátelskýma pětkama popasuje. A samozřejmě jak se s tím popasuje já, protože když už to vychcípáme hned na začátku, tak to nemusí být hned chyba tanku a může to být chyba i mezi klávesnicí a židlí, což taky docela dost pravděpodobný shit, jenom chci projet. Dobrý je to. Tak super, máme tady proti nám KVSO a ještě něco tam je za ním, to je 67. Každopádně, my tady s typíkem to vezmem tady za ty ruiny a uvidíme, co se nám tady podaří nastřílet. A to bylo do toho, to bylo do té hromady, bohužel zrovna ten hit. A tady KVčko se nám zkouší věc, to vypadá trošku, tak ne? Tak ne, každopádně tahle pozice se mi úplně nelíbí. Že by z ní byl nějak nadšený, to se rozhodně říct nedá. Naštěstí teda máme docela dobrý cover od našich spoluhráčů, kteří jsou vlastně za náma a kryjou nás. Co pa to TDčko nekouká? Střel si, ale on se otáčí. Tady máš, dorážečko. Dorážečka, ale mám pocit, že jsem trefil munici dokonce, tyjo. Že by vybouchnul tak jako tak. A hlavně, že je po něm pohajzlo v jednom. O, tady nebudu čekat na to domíření, protože jak tam mám tu 50 posádku, tak to opravdu trvá strašně dlouho, ale strašně dlouho. A škoda. škoda, ale s tím doměřováním je tady opravdu problém. A to je především kvůli ty 50 posádce, protože opravdu to všechno strašně trvá o rozdíl, strašně dlouho trvá prostě. Ale KVčko, tohle nějaký lehký tank, ten mě zajímal možná víc. Kámo, nestrkej do mě, ty vole. Já jsem ho trefil i za pohybu, protože tady borec do mě strkal, totál. Takže... A já jsem chtěl střílet, takže jsem jí musel vyslat za pohybu. Tak to domys, pojď. Pojď, podíváme se na ně, já jí zkusím už. A ta tam padla, podle mě, tohle tam padla. Tak nabíjej. Tak, teď tě nevidíme, frajery. A ne, škoda jí, ale oni se nám možná ještě ukážou, já bych tady ještě chvilku zůstal. Ještě bych tomu šanci dal. Tady máme rovnou jeden hit, jestli... Já, trochu nepřesně dělo teda, možná to bude tou posádkou samozřejmě. Ale škoda toho mysle, já tam ještě jednu pošlu, nepošlu, už je po něm. Už je po něm a po druhém enemy, který tam byl společně s ním, už je taky mrtvej, takže my můžeme pušovat dál. Bohužel nám trochu failnulo dělo. V případě samozřejmě posádka, ale řekl bych, že jsem mířil dobře, tak jak jsem měl. Ale jeden hit navíc tam ještě být měl, podle mě, takže... Mám pocit, že máme nakonec zatím tři hity, jestli se nepletu. Úplně, doufám, že nelžu, nebo dva, jo, nevím, radši mlčím, nevím. A jedem dopředu, já bych se asi možná podíval k našemu baseu. Třeba tam ještě jako potkáme a zkusíme něco urvat, opravdu to nezatáčí teda. Opravdu to nezatáčí, to obratnost není úplně ideální. Ale jak říkám, může to být i tou posádkou, hodně ovlivněný. Tak, a... Počkej, ono tohle je, a jak se to nadává, střednutí, takže vlastně žádná naše base tady není. Ten Churchill právě pro mě jel na kopec, jak tak koukám na ten radar, protože nepředpokládám, že byl tam tím směrem a pak se vracel sem, ale tak jako možný to je. Tak uvidíme, jestli to ten jeden najdeme, každopádně já se po něm pojedu podívat, protože Churchill je pomalý tank a myslím si, že kdyby byl do toho kopce, tak by ho ještě možná někde mohl stihnout po cestě. Ale uvidíme, každopádně když ho dostanu 1v1, když ho potkám, budu mít full healthy, tak ho stejně s tímhle tankem v baseu asi nerozlousknu. Ale pokusit minimálně si o tom můžeme. Tak uvidíme, já tady zkusím střenout doprava, trošku si říkám, jestli nejel tu levou uličkou tady, jestli nepojede tudy. Ale doufejme, že jel nahoru, že ho tady nepotkáme třeba ještě. Tak, ten capture je dost pomalu teda, takže... Pro máme ještě docela dost času na toho potkat, já bych řekl, že bude tady, já tam bliknu naším. Ať ví, jak se domývám, a když se domývám já, tak to určitě bude pravda, protože já se nikdy nepletu. Tak, ale samozřejmě,
Nevím, jak je to dlouho, co tady byl, naposled naspocený na té mapě, hele, tady na kopci, jedu dobře. Jedu dobře a má 150 heltů, takže teoreticky by ho mohl i rozlousknout, když ho potkáme, když ho stihnem. Bohužel, naše PZ4 byla rychlejší a tudíž my tuhle bitvu vyhráváme poměrem 15-6, nic úplně světoborného jsme v té bitvě nepředvedli, ale to i z důvodu, že prostě nebyla úplně příležitost na to něco vymyslet a opravdu ta posádka, jak vidíte, momentálně 51% tady mám. Není to úplně ideální, no, dali jsme si 196 damage třema hitama, což není žádný šláger, ale viděli jsme si 7000 a my jdeme do dnešní druhé bitvy opět s tímhle tankem. Dubový lesík je mapa, na který se odehraje druhá bitva a my jsme tady mezi 6. 5. a nějakýma 4. týrama s naší T24 a jedeme klasické město, nebo teda si zkoušet nějaký kole nebo něco podobného, no. Teď jak jsem to začal říkat, tak jsem si trošku a tím zamyslel, jestli to tam nevemu, ale vezmeme to do toho města, na klasiku pěkně. Já prostě mám rád ty baráky, prostě za co se krejí to. Prostě pěkně close range souboje, než nějaký na dálku, což by mi jaký mohlo mimochodem pomoct, protože to zaměřování na tom tanku není úplně nejrychlejší momentálně ještě, jak jsem zmiňoval, kvůli té posádce především. Takže by to nemuselo být špatný právě tak na tu malou vzdálenost, protože nebudeme muset mít úplně domířeno, aby jsme něco trefili. Doufejme teda, samozřejmě. Tak a my jedeme společně s VK3001P a ještě tam jede Crusader, za námi ještě jdou další borci. Dost nás tady bude na to. Takže doufejme, že se nám tady zadaří nějakým způsobem něco zničit nebo aspoň pohytovat. Tak, skvěle, s ním projíždíme v pohodě. Tak, tady už mohl být nějaký odpor, každopádně Crusader se divím, že ještě nic nenaspotil. Takže když on mi to je kreslival, tak proč to nepušnout až sem, no? Ale tady už by fakt někdo mohl být. Pořád nikde nikdo, hele ho. A už sem jedou frajerové. Tak hele ho, pěkně, tak z boku se mi to líbí. To nestihnu, druhou nestihnu a tebe taky nestihnu, takže jdu pryč, what the fuck. No, tak to byl solidní hit tohle. To mě zajímalo, od čeho jsem tohle dostal teda. To musela být Artina, ale divím se, že měla takhle rychle zaměřeno teda. A nebo střílel nějakým způsobem. Naštěstí, ale těžko říct, no. Těžko říct, ale jako 7 heltů není opravdu moc, co mi nechal teda. Tak, kdo pa nás tady stísně, se aspoň ten header. Takže aspoň nějaký cover tady ještě máme. A nikdo další jsem podle mě nejel, kromě toho Flera, který tady před náma, že já bych si možná mohl dovolit dát hit tady jeden. Dostali to. Takhle. Další už ne, takže to vrátíme. Ale aspoň jsme ještě jeden urvali, momentálně relativně z bezpečné pozice. Tak a teď toho borce, který byl tady vpravo, už nevidím. Těžko říct, kde se momentálně nachází, ještě tamhle vzadu. A to já bych mohl ještě využít a ještě jeden tam zkusit vyslat. Co se mi dělat nebude. Ale máš, super. Super, a teď zase rychle pryč, protože zase mi zmizel z dohledu ten frajer, který byl tady, ale on je pořád na stejném místě, tyjo. Na úplně stejném místě, super. Tak co, vyjde to i do třetice, něco tady. Já to, že tady nic není, takže mi to trochu zapušujeme dopředu. Shit, zrovna teď vyjede. Uf, tyjo, ještě je tak. Jo, on měl tak málo healthů, to by věděl, že má takhle málo, tak byl možná i challenge nul, tyjo. No nic, nevadí, no. To 6. týr, KV2, takže právě pro mě houfnice a já možná ho zkusím. Tady mohl být zadkem, ne? Je tu zadkem, hele ho. Ty už jsem slyšel, že mi sem vyjedeš normálně, to bych tě normálně zabil. To by normálně zabil, kdyby tam vyjel, tyjo. Do takovýhle tutovky, tyjo, no nic. Jedem dál, no, jsem to si naložil předtím, než mi tam vyjel. Chci jsem zareagovat včas a vystřelit dřív, než mi vyjel do rány. Uvidím na ně já. Neuvidím. Nic, jeden pryč, tady si kladujeme vohit od Artiny. A ten by pro nás už byl definitivní. Už jsme se právě pro mě asi moc nezvedli tady odsud. No frajera, to uvidím. Co, pojedeš? Ne, rozmyslel se. A nerozmyslel, jede teda. Tak co, se rozhodni. No, už nic. Už nepojede nikam, tak dlouho přemýšlel, až dopřemýšlel. Tak, a my můžeme dopředu. Tady mě asi nejme čekal ještě Marder. A na tom kopci je Sherman, no. Tak uvidíme, jestli se nám tady něco objeví. Každopádně momentálně prohráváme poměrem 8-9.
Já opravdu nemám healthy na to, abych to nějak zkoušel sám za sebe shit. No nic, no nic, já se tady odsaď pakuju. S dovolením. Tak jeden pryč. Jeden pryč, tam se mi to nějak nelíbilo, tyjo. Tam se mi to nějak nelíbilo, já možná... by stalo za zážení to vrátit k tomu baseu trošku. Protože tam je jenom naše Artena a AMXo, tak aspoň trošku je tam crate, otázka jestli to ještě stihnu. No AMX už to má za sebou. A já tam taky zrovna dvakrát rychle nebudu. A hlavně i když tam dostanu, tak stejně je otazník, jestli bude něčeho schopný nebo ne, no Arty už taky leží. Takže to vypadá hodně špatně. To vypadá hodně špatně, protože enemy začne co nevidět capovat, já se sedmi healthama se teda pomalu, ale jistě blížím k té cap zóně, kde bych třeba někam mohl objevit, případně zkusit trefit, ale... No, upřímně nevidím to úplně dobře. Tak jsme ten capture zdržet a dát aspoň ten hit jeden, no. By to chtělo. Hele, on to jede, on to jede, on sem někam jede. On sem někam jede na lov, pravděpodobně. Uvidím je borce. Ale tále vidím Hedzra. Otázka, jestli to stěnu domíře, to musím... Shit, on mě vidí jaky. No nic, s bohem. U mě vidí taky hajzl jeden, tyjo. No. To jsem nečekal. Tohle mě bude stát život, tohle mě bude stát život, tenhle výstřel. No nic, zatím se nic neděje, takže já chci zůstat... Shit, co nejde na živu jsem chtěl říct, ale... Ale bohužel, bohužel už jsem dostal někde ze zadu, nevím odkud, někde z našeho baseu, právě pro mě jsem dobře koukal. A tohle bitva je mimochodem sněh prohraná, prohráváme poměrem 8-13, takže nepřátelé mají náskok pěti tanků. A naši jsou navíc docela brutálně najtovaní, takže jdeme zpátky do garáže, počkáme se na závěrečnou zprávu a potom se přesuneme do další bitvy. Tak naše T24 je z bitvy, opět to nebyl žádný zázračný počin, no aspoň třikrát jsme tady zničili nějaký ten modul. Tady jsme trefili dělo, tady jsme trefili pás a tady jsme trefili jaký pás. Týmový skore, dali jsme si 400 damage, byli jsme v té horní polovině našeho týmu, takže aspoň něco. Máme tam jeden kill na té KV2, podrobná zpráva o 7 střelů, 5 zásahů, 4 průrazy, viděli jsme si 4500 a my jdeme do dnešní třetí bitvy, opět s naší škodovkou. Tak, máme tady další bitvu, tentokrát jsme na mapě Ohnivý výběžek, což není moje oblíbená mapa. Jsem tak jako Prochorovka, což je teda docela divný, protože tohle a Prochorovka jsou úplně dvě jiné mapy. Tak, to byl takový trochu vtip na pobavení, docela trapný, každopádně. Nemám jí úplně vlásce, protože tady není moc za co se krejt, není moc co vymýšlet, já to mám na střed mapy. Tady za ten shooter, jestli se tam teda stěnu dostat, protože zrovna ten spawn jsem měl úplně na opačné straně. Tak, naši jedou někam ke cap zóně, jak tak na to koukám, nebo aspoň podle toho, jak blikaj. Tak, my to zkusíme na ten střed, no, uvidíme, jak se nám poštěstí. Tak, cestu nám taky kreje, ta jednička heavy a KV1. Jinak, tady máme proti nám samý pátý týry, u nepřítele jsou dvě trojky, což je teda docela nevýhoda pro ně. Ale u nás jsou to samý pětky, takže doufáme, že se nám poštěstí to vyhrát. Ale trochu nechápu ten matchmaking v tomhle no. Proč prostě my jsme samý pětky a oni mají dvě trojky, jako, to je docela nefér, ne? Mají o dvě pětky míň vlastně a... Je tam místo nich trojky, no, to není úplně ideální pro ně. Ale aspoň mají někoho, kdo jim bude spotit, no, i když... Sně to nevynahradí prostě ten pátý týr, podle mě. Tak, tady někdo na blízko vypadá, že není. Co pak ty tále vzadu, kámo? Já to musím domířit, to bude trvat asi 100 let, možná se na to vykašlu a prostě někam pošlu, stejně možná nepředsadím ani, hele. Shit, on se zrovna opraví. Ach jo, tak to je docela pech, každopádně naše zničili, aspoň že tak. Když už já jsem to vyfailil, tak aspoň našeho dorazili. Tak co ty tále? Ty jsi na cestě, na tebe nevidím. Tak kopec, tam to vypadá už o něco líp. Může vidět o dost líp a tady na to máme docela dobrou pozici i. Dink, nevadí. Navrhneme to znovu, já si sedu trošku níž, ať tam jsme vyloženě v tom haldownu. Jsme tohle frajera. Super, první na našem kontě, tyho, tady jsou na mé jako terče, úplně ideálně pro mě. Úplně ideálně pro mě postavený. Super, další na našem kontě, už máme dva. Každopádně doufám, že si to připíšeme ještě daleko víc než jenom tohle. Tam něco musím trefit. O, super. Další hit. Zatím to vychází, tohle je úplně ideální pozice na ten kopec, na tu ochranu.
Každopádně už mě viděli, takže já se trošku pohnu. Ale zase to vrátíme, zase já nechci tu pozici jakože nechat jít. Chci ji pustit, co pak ty? Stále máš, super. Pořád hitujeme, dokud hitujeme je to dobrý. Tak ty ten Fenefrar se možná na mě přede podívat tady. A mis, nevadí? Nevadí, nabijeme to znova. Trochu škoda, že to doměřuje takhle pomalu, protože kdyby to doměřovalo rychlejš, tak těch hitů si trochu říct, že mám o dost víc už. Tále máš, super. Ještě jsme vám pomohli při zničení jednou tanku. Každopádně oni nám jezdí vytáhli tu cestu, což není dobrá zpráva pro nás. A on se vrátí, tyjo. No kepujou, no. Pomalu ale s tím to roste, ty body. Dink, tyjo, mohlo být o tank mít, tyjo, mohlo být o tank mít, já se pokud budu muset věc, protože mi nám to jinak opravdu kepnou a navíc mi jde tady dozad, frajer. Tak co ty, kudy pa to vemeš? Mis, nevadí. Já se zatáhnu, ať mě aspoň nehytuju z toho kopce úplně a trošku si předmířím doprava, protože on pravděpodobně... Shit, to je hajzo. Tak, potřebuji opravit střelce. A už dostane z cesty, no, bohužel, víc tady to udělat nešlo. Každopádně jsme si docela dostý damage. Chtěl jsem už věc do té capzone, abych to tam zrušil, ale... V tu chvíli jsem si všiml, že mě jde dozad, stejně bychom asi prohráli, protože mě sesmali z toho kopce. Ale myslím si, že nějaký ty jsme tady v téhle bitvě urvali, že bychom se mohli blížit k nějakým trošku vyššímu poškození, něco úplně slavného to taky nebylo na druhou stranu. Každopádně byli jsme druhý z našeho týmu. Z 568 body damage, viděli jsme si 124 zkušeností, což není nějak moc, ale na to, jakou jsem měl pozici, tak jsem stejně spokojený, ale jak říkám, je to trošku i tím doměřováním, že to opravdu doměřuje pomalu, no a vystřel si o něco rychleji, každopádně, vypálili jsme 13x, to jsme 7x zasáhli, z toho 5x probili, viděli jsme si 1200 a jdeme do dnešní poslední čtvrtý bitvy. Tak máme tady čtvrtou a dnešní poslední bitvu. Já jsem to pustil teďka sválně trošku dřív, protože tady vedle nás máme našeho vrstevníka, v 6. týle tohle stromu a to je 25 a mezi něma není skoro žádný rozdíl vzhledovej, tyjo. Opravdu minimálně jakože vizuálních prvků je tam změněných, tyjo, docela zajímavý, takže se nám to chtěl jako tak jakože zajímavost ukázat a my teda začínáme tuhle bitvu na Endsku, kde proti nám stojí matchmaking mixej z 6, 5 a 4 a už to bude něco těžší, jsou tam nějaký ty šestky, jako máme vůbec průbojnost, jo. 103, no. Uvidíme. Každopádně, ještě já to mám to pětkový dělo, to má zase něco větší průbojnost, tuším nějakých 130 tam bylo, teď jsem úplně jistý. Každopádně, momentálně máme prostě to killčo, něco málo přes killčo. Ty průbojnosti. Co ty? Asi ne, viď. Asi ne. Asi ne. Tak trošku to stahnem. Hrce rád, aspoň něco naspotil, kdyby tady někde byli frajeři, ale... Bávám se, že nemám úplně ideální pozice, tenhle ten týpek se to úplně nebojí. Tak co, nepojede si sem podívat? Ne, nepojede. Bohužel ne. Takže bych tam nejzkusil mrknout teda já, když on nejede. Abych to mohl zkusit, je to 4. Takže se o tolik bát nemusím. Tak zase do vysílačky mě už tolik netrápí, to opravovat nebudu. Tak máme aspoň jeden hit na konti, jako i úvodní, samozřejmě jsme i dostali, ale jsem tak trochu počítal. Tady to bylo takový spíš hit za hit. Tak. Shit, on jede. Tále máš. Kámo. Máš strach? Bojíš se mě? Bojíš se mojí mocný síly? On si pro mě pojede. A zrovna od KV85 bych ji dostat úplně nechtěl, jakože no. Co pojedeš? Já jsem nečumí. Shit, čumí. Dobrý je to, pojeli jsme. Tak já teďka naznačím, že půjdu doprava, ale udělám obrovskou změnu a půjdu doleva. Tím úplně zmatu a rozsekám, vidíte jak prostě netušil, jo, teďka která bije. A zase, manévr, naznačíme doprava a jedem doleva. Chů, tyjo, to je jízda. To jsou jiný tričky, tyjo. Mám kozu svoje tajné zbraně epický, tyjo. Ale ten si pro mě jede regulérně. No a naštěstí tam dostali dobrý kopr. Naštěstí vedeme poměrem 8:3, nevím co ten Štuk si myslel teda, popravdě. A já to musím vrátit. Protože tady bych neměl dlouhýho trvání, kdybych tady zůstal. Jeď, jeden pryč odsuď. Projedu tady, že jo.
Jo, projedu, dobrý je to. Dobré je to. Tak. Mrknem se na tu KV-85 naší, asi budeme nějakým způsobem zkoušet pomoct. Když to budeme v silách. Co ty tady vymyšlíš? Ono mě čeká, takhle. Parchant, jeden, zoufnicí, tyjo, ještě jsem tam nevyjel. To by nedopadlo dobře. To by nedopadlo dobře, bych tam vyjel. Tak, ukaž se mi, ukaž se mi, ukaž se mi. Mám si nějaký žlutej, kámo, nemám kam tě střílet. Nemám kam tě střílet normálně. A je potřeba, aby vystřelil, a pak sundám toho konventra, co je za ním. Každopádně do tohle borce střílet asi nemá moc smysl. Ta houfnice není nic pěknýho, no. Ta houfnice rozhodně není nic pěknýho. Miss. A sakra, no tak to jsme toho moc neudělali v téhle bitvě, bohužel. Bohužel, tady nebylo moc co dělat, tady opravdu kdybych tomhle borci vyjel, tak by bylo po mně, protože tam měl houfnici. A to by byla one shot, one kill, jak se říká. Každopádně, tak jsme se dali aspoň dva hity, máme tady tanky jsou třetí třídy, teda nevím za co. Každopádně máme tady dva poškození moduly, tady jsme jednou poškodili motor a jednou jsme poškodili pás, dva zásahy, takže ta damage bude opravdu minimální. 234 bodů damage, vydali jsme si 360 zkušeností, 7700 stříbrných a ze 7 zásahů jsme 6x tefli, 2x probili. Každopádně já vám strašně moc děkuju za slínutí dnešního let's play z našeho tanku Škoda T24. Věřím, že se vám líbil, pokud ano, dejte like, koment, odběr nebo sdílejte, já budu moc rád a věřím, že u dalšího let's play ze hry World of Tanks a nebo u jiné hry se opět uvidíme. Já vám přeji zbytek dne a mějte se fajn. Čau čau.